Bouře zcela pohltila São Paulo, když Fernanda Santos zrychlila krok. Kryla si hlavu jednou rukou a zoufale se snažila zabránit, aby se jí už tak promočené boty ještě víc nenamočily. Pohovor na práci se konal na opačné straně třídy Consolação. A ona si dobře uvědomovala, že přijít pozdě znamená zahodit jedinou skutečnou šanci za poslední měsíce získat slušné místo. Doprava byla úplně zablokovaná, klaxony zněly bez přestání, zvuk brzdících autobusů se ozýval ze všech stran a všechno to působilo, jako by se celý vesmír spikl proti ní. Přesto pokračovala dál, šeptajíc si stále dokola: dnes se všechno změní, dnes je můj den. Ale když se přiblížila k autobusové zastávce, téměř dorazila na křižovatku u ulice Augusta, něco jí přinutilo zpomalit. Na první pohled to vypadalo jako další kaluž vytvořená záplavami, ale když se jí zrak zaostřil, celé tělo jí stuhlo. Někdo tam ležel na zemi, drobná a křehká postava, téměř stočená do sebe. Tenký kabátek, celý promočený, se jí lepil na tělo. Vedle ležela opotřebovaná kabelka, úplně naplněná kalnou vodou. Fernanda se zastavila, opatrně se přiblížila a sklonila se, aby měla lepší výhled. Byla to žena, starší paní, která se silně třásla, úplně sama. Nikdo z kolem jdoucích se nezajímal, ani nevypadal, že by si jí vůbec všiml. Lidé spěchali kolem bez jediného pohledu. Někteří jen krátce pohlédli koutkem oka, jiní raději změnili směr, aby nemuseli šlapat do vody. Ale nikdo se nezastavil, ani jediná duše se nezeptala, jestli je v pořádku. Nikdo jí nevěnoval ani 5 vteřin svého času. Fernandě se sevřelo hrdlo dojetím. Paní, pro Boha, zašeptala tiše a pomalu se snížila na mokrý chodník. Stará paní lapala po dechu, téměř plakala, jako by bojovala s vlastním selhávajícím tělem. Pokusila se zvednout hlavu, ale déšť jí přímo stékal do obličeje. Paní, slyšíte mě? Žena pomalu pootevřela jedno oko, jako někdo, kdo se probouzí z těžkého a neklidného spánku. Slečno, já jsem omdlela, zašeptala chvějícím se hlasem plným vyčerpání. Fernanda na chvilku stuhla. Pohovor, šance, čas, všechno jí proběhlo hlavou jako blikající varování, ale pohled na tu bezbranou ženu, ležící tam na pospas živlům, všechno ostatní zcela vytlačil. Pomalu, jsem tady s vámi, pomůžu vám, ano? Řekla Fernanda jemně a opatrně jí uchopila za ruku. Stařenka se pokusila postavit, ale nohy jí vůbec neposlouchaly. Tělo se jí zhroutilo a téměř spadla na bok. Fernanda ji okamžitě zachytila. Déšť ještě zesílil. Poryv větru převrátil muži deštník na ruby a přesto stále nikdo nepřišel na pomoc. Jako by ta žena byla neviditelná, jako by její život neměl žádnou cenu. Jak se jmenujete, paní? Zeptala se Fernanda, naklonila se blíž, aby jí žena slyšela. Conceição, odpověděla s námahou, snažíc se popadnout dech. Fernanda se zhluboka nadechla, sundala si lehkou bundičku, i když už byla mokrá, a jemně ji položila na starou paní, doufajíc, že jí aspoň trochu uleví od krutého chladu. Paní Conceição, zkusíme se teď pomaličku postavit, dobře? Pomohu vám, věřte mi. S velkým úsilím položila Fernanda ženě ruku přes svá ramena. Chodník byl kluský, auta jezdila kolem a rozstřikovala vodu. Při každém pokusu se nohy paní Conceição podlomily a znovu selhaly. Slečno, já to nezvládnu, zasténala slabě. Zvládnete to, určitě ano. Projdeme tím spolu, ano? Dívejte se na mě, soustřeďte se na mě. Tak je to správně, jen dýchejte. Ale tělo staré ženy bylo neuvěřitelně těžké. Byla to kombinace tělesné slabosti, hluboké bolesti a letité únavy. Únavy, která nepřichází jen se stářím, ale s celým životem plným bojů. Fernanda se rozhlédla kolem, zoufale hledajíc někoho ochotného pomoci. Nikde nikdo. Může nám někdo prosím pomoct?
zavolala hlasitě. 2 lidé se na ní podívali, odvrátili zrak a šli dál. V hrudi jí vzplanul horký vztek. Nebyla to zloba na jednotlivce, ale na tu kolektivní lhostejnost, kterou se tohle město naučilo považovat za normální. Všechno bude v pořádku, paní Conceição. Dostanu vás odsud pryč, slibuji vám to. Starší žena se pokusila promluvit, ale hlas jí selhal. Bez váhání klesla Fernanda na kolena na chodník a opatrně přemístila tělo staré paní. Odpusťte mi, ano? Možná vás trochu pohnu, ale musím vás zvednout. A pak, naplněná čistým odhodláním, vsunula ruce pod křehké paže paní Conceição a zvedla si ji na záda, jako by nesla něco nesmírně vzácného, co musí ochránit. Váha nebyla obrovská, ale stačila na to, aby se celé Fernandino tělo třáslo námahou. Déšť jí stékal po tváři, vlasy měla přilepené k hlavě, oblečení se jí lepilo na každou část těla. Přesto všechno šla dál, krok za krokem, pomalu a zhluboka dýchala. Při každém malém pohybu se starší žena pevněji držela jejich ramen, hledajíc něco stabilního, čeho by se mohla zachytit. Mockrát ti děkuju, zlatíčko, zamumlala, sotva při vědomí. To jediné slovo zasáhlo Fernandino srdce jako jemný úder. Zlatíčko, tak ji už léta nikdo něžně neoslovil. Bořila v sobě vlnu emocí, která se v ní zvedala. Jen to ještě chvíli vydržte, paní Conceição. Hned najdeme nějaké suché místo. Slibuju vám to. Ale dřív, než Fernanda stihla položit další pevný krok, drahé auto prudce zabrzdilo uprostřed ulice a voda se rozstříkla na všechny strany. Dveře se s rachotem otevřely a z nich vyběhl vysoký muž v tmavém obleku, oči rozšířené strachem a zoufalstvím. Mami! Fernanda se úplně zastavila. Paní Conceição, stále zavěšená na jejich zádech, začala dýchat rychleji, jako by ten hlas probudil něco hluboko v ní. A právě tam, v tom chaosu prudkého deště, syrového strachu a naprostého šoku, se mělo stát něco, co navždy změní životy 3 lidí. Zoufalý výkřik muže způsobil, že Fernanda zcela stuhla. Rychle otočila hlavu, aby se podívala, co se děje, přitom stále pevně držela slabé tělo paní Conceição. Muž k ním běžel plnou rychlostí, téměř uklouzl na mokrém chodníku. Jeho tmavý oblek už byl celý promočený, ale vůbec ho to nezajímalo. Jeho výraz ukazoval směs strachu, úzkosti a přemáhající viny. Mami, proboha, co se ti stalo? Opakoval stále dokola, zatímco něžně uchopil chvějící se ruku starší ženy. Fernandě se těžko polikalo. Ještě nikdy v životě nepotkala muže, který by vypadal tak elegantně a bohatě a přitom byl tak ztracený. Našla jsem ji támhle, jak leží na zemi, vysvětlila rozechvělým hlasem, stále se snažící popadnout dech po vší námaze. Strašně pršelo a nikdo se nezastavil. Ta poslední slova mu vehnala do očí stud hanby. Zhluboka se nadechl a snažil se ovládnout. Dovolte mi, vezmu si ji od vás. Fernanda se nebránila. Už jste udělala víc než dost. Opatrně se sklonila a nechala paní Conceição sklouznout do jeho čekajících paží, které jí sevřely, jako by objímal něco, co už nikdy nechce ztratit. Mami, proč jsi odešla z domu sama? Volal jsem ti, hledal jsem tě všude, říkal zoufale, jako by chtěl dohnat ztracený čas, napravit, co bylo rozbité, popřít tvrdou skutečnost. Ale ten okamžik už byl pryč. Její fyzický stav mluvil jasně i beze slov. Paní Conceição pomalu otevřela oči. Ach, Ricarde, vydechla slabě. Když Fernanda zaslechla to jméno, všechno jí do sebe zapadlo. Ricardo Mendes, samozřejmě, nejslavnější právník celého São Paula. Jméno, které se pravidelně objevovalo na titulních stranách Folhy, v magazínu Exame, v politických komentářích, v právnických debatách vysílaných na Globo News. Ten samý muž, který teď stál promočený, roztřesený a zoufalý. Byl to opravdu on. A žena, kterou nesla Fernanda na zádech, byla jeho matka.
Fernanda udělala malý krok dozadu. Nejistá, jestli má zůstat, nebo se potichu vzdálit. Cítila, jak se jí mokré oblečení lepí na kůži, jak chlad stoupá od nohou až ke krku. Ale víc než cokoliv jiného cítila bolestivý uzel v hrudi. Ten druh uzlu, který se vytvoří, když člověk vidí něco tak hluboce nespravedlivého, tak lidského, tak srdcervoucího, že ho to otřese až do morku kostí. Ricardo zvedl obličej a poprvé se přímo podíval na Fernandu. V jeho pohledu nebyla ani stopa arogance. Byl prázdný, sežraný vinou. Děkuji. Opravdu si neumím představit, co by se stalo, kdybyste si jí nevšimla. Fernanda mu na to odpověděla rozpačitým a nejistým úsměvem. Udělala jsem jen to, co by udělal každý slušný člověk, řekla tiše. Ne, odpověděl okamžitě s naprostou jistotou. Ne, každý by to udělal. Ta věta zasáhla Fernandu jako nevyhnutelná pravda, před kterou nešlo utéct, protože ve skutečnosti se opravdu nikdo jiný nezastavil. Jen ona. Ricardo upravil matčinu polohu v náručí, jemně jí položil hlavu na hruď. Musím ji hned odvést do nemocnice. Mami, zvládneš vůbec jít? Sotva, odpověděla paní Conceição, hlas jí slábl. Pomohu vám, nabídla Fernanda, aniž by o tom přemýšlela a přistoupila blíž. Ricardo na okamžik zaváhal, jako by mu bylo nepříjemné dál využívat laskavost úplně cizí ženy. Ale neměl jinou možnost. Jeho matka zoufale potřebovala pomoc. A tak se všichni tři společně vydali směrem k luxusnímu autu zaparkovanému u obrubníku. Fernanda otevřela zadní dveře, pomohla paní Conceição usadit se co nejpohodlněji, jemně jí zapnula bezpečnostní pás a svou vlhkou košilí jí setřela dešťovou vodu z obličeje. Když Ricardo zavřel dveře, zůstal chvíli stát nehybně. Pozorně si Fernandu prohlížel. Narovnal si sako a zhluboka se nadechl. Jak se jmenujete? Fernanda. Fernanda Santos. Fernando, mockrát vám děkuji. Já upřímně ani nevím, jak správně vyjádřit svou vděčnost. Znovu se usmála, tiše a nesměle. Není třeba mi děkovat, potřebovala pomoc. Ricardo pomalu přikývl, jako by si všechno potřeboval srovnat v hlavě. Míříte někam konkrétně? Můžu vás tam odvést? Fernanda si setřela kapky vody z obličeje. Ne, měla jsem jít na pracovní pohovor. Tedy měla jsem tam být. Zamračil se starostlivě. Měla jste tam být? Fernanda si těžce povzdechla. Už jsem tam měla být. Zhruba před 10 minutami. Myslím, že jsem tu šanci úplně propásla. Ricardo se podíval na hodinky. Zvedl zrak k padajícímu dešti. Znovu se podíval na ní, jak tam stojí. A v tu chvíli prostě nemohl říct nic, co by to celé napravil. Potlačil vlastní pocit viny a otočil se ke dveřím vozu. Ale těsně předtím, než je otevřel, se zastavil a znovu se na ní podíval. Fernando, nezapomenu na vás. A nikdy nezapomenu, jak jste se postarala o mou matku. Natáhl ruku k madlu dveří, ale pak se zarazil. Počkejte, řekl a vytáhl telefon. Mohl bych dostat vaše číslo, kdyby se na vás maminka ptala nebo kdybych vás potřeboval kontaktovat? Fernanda na okamžik zaváhala, pak číslo nadiktovala. Rychle si ho zapsal, přikývl a nastoupil do auta. Vůz se rozjel do dálky a nechal Fernandu stát sama na mokrém chodníku, se srdcem těžkým a tělem roztřeseným. Nejen kvůli chladu, ale i kvůli silnému pocitu, že tenhle den ještě zdaleka neskončil. Auto pokračovalo po třídě Consolação, proráželo jemný déšť, který dál padal, zatímco Ricardo Mendes se snažil ovládnout třesoucí se ruce na volantu. Ale jeho prsty se i tak chvěly. Obličej měl napjatý a strnulý, někde mezi hlubokou starostí a pronikavou hanbou. Dýchal jako někdo, kdo se zoufale snaží spolknout bolestivý knedlík, který uvízl hluboko v krku. Paní Conceição seděla vzadu, dýchala pomalu a rovnoměrně, oči měla sotva pootevřené.
I v oslabeném stavu se nutila udržet na rtech slabý úsměv, jako by nechtěla, aby si její syn dělal starosti. Mami, proč jsi šla ven, aniž bys někomu něco řekla? Jeho hlas zněl mnohem ostřeji, než zamýšlel. Měla jsi mi dát vědět hned, tohle se nemělo stát, měla jsi mi zavolat. Několik vteřin čekala, než odpověděla. Šla jsem jen vyzvednout léky, synku. Nechtěla jsem být na obtíž. Ta věta ho zasáhla jako facka. Nechtěla být na obtíž. Pomalu zamrkal a podíval se na semafor, který zrovna svítil červeně. Tu frázi už slyšel tolikrát, že to ani nedokázal spočítat. Používala ji vždy a na všechno. Nechtěla být na obtíž. Můžeme si o tom promluvit později. Nějak si poradím sama. Máš toho moc, synku. A on to vždycky prostě přijal. Vždycky to prostě přijal. Když dorazili do nemocnice, Ricardo okamžitě vyskočil z auta, požádal o invalidní vozík, provedl registraci a vysvětlil celou situaci ošetřujícímu lékaři. Jeho jméno mělo velkou váhu. Okamžitě se mu dostalo pozornosti. Byla naplánována vyšetření. Sestavil se tým. Všechno probíhalo rychle a efektivně. Ale když Ricardo čekal na chodbě, konečně se úplně zastavil. Přestal přecházet sem a tam. Přestal předstírat, že je všechno v pořádku. A začaly se mu vracet vzpomínky, jako by mu sám minulý život bušil na dveře. Viděl se, jak sedí v malé, ale pečlivě uspořádané kanceláři, obklopený horami právnických dokumentů. Jeho matka se objevila ve dveřích s domácím koláčem, který s láskou zabalila. Vzpomněl si, jak zvedl interkom a řekl: Ahoj, mami, teď není dobrá chvíle, mám tu klienta. Ona se usmála, koláč držela opatrně oběma rukama. Chtěla jsem jen přinést něco dobrého pro svého právníka. Ale on byl věčně ve spěchu, věčně zaneprázdněný, věčně běžel od jedné věci ke druhé. A ona to vždy přijímala bez jediné stížnosti. Ricardo se vrátil do přítomnosti, přitiskl si dlaně na obličej a snažil se potlačit vzpomínku, která ho pálila zevnitř. V kapse mu zavibroval telefon. Pohlédl na displej. 3 zmeškané hovory, 7 nepřečtených zpráv. Všechny z kanceláře, všechny od jeho právního týmu, všechny od náročných klientů. Okamžitě obrazovku zhasl. Nechtěl teď vůbec myslet na práci a přesto netušil, jak se postavit prázdnotě, která ho uvnitř pohlcovala. Jak jsem to mohl nechat dojít tak daleko, pomyslel si tiše. Z vyšetřovací místnosti vyšel lékař. Pane Ricardo, paní Concheico má nízký krevní tlak a jasné příznaky těžkého vyčerpání. Pád nejspíš zhoršil déšť v kombinaci s oslabenými svaly. Pro jistotu uděláme další vyšetření, ale prozatím potřebuje hlavně odpočinek. Ricardo přikývl, pocítil určitou úlevu, i když jeho srdce zůstávalo tíživé. Mohl bych ji vidět? Lékař se jemně usmál. Ptá se na vás, klidně jděte dovnitř. Vešel do pokoje pomalým a opatrným krokem. Jeho matka ležela na nemocničním lůžku, přikrytá dekou s infuzí v ruce. Vypadala křehce, mnohem křehčeji, než si ji pamatoval. Otevřela oči a její tvář se rozzářila úsměvem. Úsměvem plným bezpodmínečné lásky navzdory všemu, co se stalo. Synku, ty jsi opravdu přišel. Tato slova Ricarda uvnitř úplně zlomila. Samozřejmě, že jsem přišel, mami. Přitáhl si židli blíž k jejímu lůžku. Moc se omlouvám, měl jsem poznat, že ti poslední dny nebylo dobře. Pomalu zakývala hlavou ze strany na stranu, velmi pomalu. Rozhodla jsem se ti nic neříkat, protože ty jsi vždycky tak strašně zaneprázdněný, synku. Tak důležitý, tak uznávaný. Ricardo na chvíli pevně zavřel oči, to konkrétní slovo. Uznávaný. Vždy ho naplňovalo obrovskou hrdostí, ale v tu chvíli mu připadalo těžké jako olovo. Mami, vůbec nejsem tak důležitý, jak si myslíš. Usmála se na něj s hlubokou něhou. Pro mě si vždycky byl tím nejdůležitějším člověkem na světě.
Ricardo těžce polkl, bojoval, aby udržel emoce na uzdě. A někde hluboko uvnitř si jasně uvědomil, že jeho matka nepotřebovala slavného advokáta. Potřebovala jen svého syna. A on na tuto základní pravdu úplně zapomněl. Když nakonec vyšel z pokoje, znovu se posadil na lavičku na chodbě. Zvuky dopravy zvenčí postupně utichly, jak déšť skončil. Předklonil se, opřel lokty o kolena a zabořil obličej do dlaní. V tom mu hlavou náhle probleskla myšlenka. Ta mladá žena. Fernanda, ta, která vzala jeho matku na záda a nesla ji, zatímco celé město kolem ní procházelo bez povšimnutí. Zmínila, že šla na pracovní pohovor a že o svou šanci přišla, protože se zastavila a pomohla jeho matce. Ricardo se zhluboka nadechl. Musím tu dívku najít, rozhodl se pevně. Ne proto, že by cítil povinnost, ne kvůli nějakému prázdnému pocitu vděčnosti, ale protože poprvé, po velmi dlouhé době, opravdu toužil udělat to, co je správné. Ráno, kdy se to všechno odehrálo, začalo stejně jako každé jiné ráno v každodenní rutině paní Conceição. Staré rádio tiše hrálo v pozadí, naladěné na známou stanici, kterou poslouchala už od doby, kdy Ricardo ještě nosil školní uniformu. Konvice na sporáku zapískala a vypouštěla páru do prosté kuchyně, která byla jednoduchá, ale pečlivě uspořádaná, tak jak to dělala celý život. Pomalu se posadila na židli ke stolu a položila své unavené ruce na dřevěnou desku, uhlazenou desetiletími používání. Nohy jí bolely víc než obvykle. Celé tělo, jako by dnes neslo víc váhy, srdce jí svíralo a bylo těžké, a přesto se usmála. Ten rozhodný a tvrdohlavý úsměv ženy, která se naučila snášet bolest, aniž by si kdy stěžovala. Sáhla po svém starém mobilním telefonu. Displej měl prasklinu v rohu. Klikla na kontakt označený Můj syn, volala jednou, volala podruhé. Syn je právě na schůzce, ozvu se později, ano? Hlasová schránka se ozvala po necelých 20 vteřinách. Tiše poslouchala, pevně semkla rty a zoufale se snažila nevnímat bodavou vlnu zklamání. To je v pořádku, synku. Promluvíme si jindy, zašeptala tiše sama pro sebe, jako by snad on ty její slova mohl skutečně slyšet. Odložila telefon a vydechla dlouze a těžce. Toužila tolik slyšet jeho hlas. Stýskalo se jí po těch časech, kdy procházel kuchyní a jen tak pronesl. Dneska budu doma na večeři. Chybělo jí naprosto všechno z těch dnů, ale časem se naučila přestat cokoliv žádat. A právě tehdy přišel ten závraťový pocit, zpočátku nenápadný, jako jemné varování. Pevně se chytila opěradla židle, sklidnila se úplně, závrať postupně odezněla. To je jen ten můj tlak, uklidňovala se tichým hlasem. Léků jí už zbývalo jen málo. Musela si dojít pro další. Zabere to jen chvilku, zvládnu tam dojít sama, přesvědčovala se v duchu. Vždycky byla hrdá na svou soběstačnost, vždycky všechno zvládala sama, vždycky se postarala o všechno bez pomoci, oblékla si lehký kabát. Popadla kabelku, zkontrolovala, jestli má u sebe kartičku z kliniky a když mířila ke vstupní brance, vybavila se jí ta nejcennější vzpomínka, jakou na svého syna měla. Ricardo, asi 17letý, zářící pýchou, držel vysvědčení vysoko nad hlavou. Mami, zase mám výborné známky. A ona tam stála, se slzami stékajícími po tvářích. Můj syn se jednou stane právníkem. Uvidím ho, jak se stává někým významným, jsem si tím jistá. A skutečně to viděla. Ale spolu s tím úspěchem ho také sledovala, jak jí čím dál víc mizí z každodenního života. Zavřela za sebou branku a opatrně vykročila po chodníku. Ráno bylo dusné a vlhké. Nad hlavou visely těžké mraky, připravené každou chvíli spustit liák. Šla opatrně. Občas se zastavila, opřela ruku o zeď, aby popadla dech
a vyčkala, než se převalí další vlna závratě. Nikdo si těchto krátkých zastávek starých lidí na městských chodnících nikdy nevšimne. Pro všechny spěchající kolem byla jen další stará paní, která jde pomalu. Když konečně dorazila na Avenida Republika, začalo pršet. Nejdřív jemně, pak stále silněji. Zrychlila krok a snažila se chránit si hlavu kabelkou. Do kliniky vešla úplně promočená, s vlasy přilepenými k obličeji. Lék si vyzvedla úspěšně. Mladá recepční jí nabídla s laskavým úsměvem. Paní Conceição, nechcete tu počkat, až přestane pršet? Odpověděla vřelým úsměvem. Ach, zlatíčko, kdybych pokaždé čekala, až bouře odezní, nikdy bych v životě nic nedokázala. A s tím odešla. Venku už voda tekla ulicemi jako miniaturní řeky. Snažila se jít rychleji, než by měla. Mnohem rychleji, než její stárnoucí tělo zvládalo. A závrať se vrátila s plnou silou. Zpočátku mírná, pak drtivá. Tentokrát se jí ale začalo zatmívat před očima. Zoufale se pokusila zachytit nedalekého sloupu. Ruka jí sklouzla. Zhroutila se na kolena. Déšť jí nemilosrdně bubnoval do obličeje. Vz rising water soaked the bottom edge of her coat. Snažila se zvednout. Nedokázala to. Pokusila se zavolat na kolem jdoucího. Hlas jí ale z hrdla nevyšel a právě tam, ležící v kaluži, v liáku tak prudkém, že to vypadalo, jako by se celý svět rozpadal, zůstala matka jednoho z nejmocnějších právníků São Paula úplně sama. Naprosto sama. Pro všechny kolem byla neviditelná, světem zcela zapomenutá. Oči se jí začaly plnit slzami. Nejen kvůli dešti, který jí bičoval tvář, ale kvůli tomu bolestivému knedlíku v krku, který ji dusil. Kéž by její manžel ještě žil, pomyslela si. V hrudi se jí převalila směs smutku, hluboké touhy a naprostého vyčerpání. Pokusila se vytáhnout telefon, ale ruce se jí třásly příliš silně. Displej promáčený deštěm nereagoval na dotyk. Kabelka jí spadla na mokrou zem. Pane bože, vydechla zoufale. Lidé kolem spěchali dál jako nervózní stíny. Všichni spěchali někam důležitému. Jedna žena se na ní krátce podívala, lehce se zamračila a šla dál. Mladý muž záměrně uhnul stranou, aby si nenamočil drahé tenisky. Městský autobus projel vysokou rychlostí a poslal na ní další vlnu špinavé vody. A pak, přesně v ten okamžik, kdy už neměla sílu ani zavolat o pomoc, ji opatrně zvedl ze země pár rukou. Silné ruce, soucitné ruce, nepopiratelně lidské ruce. Byla to Fernanda Santos. A právě v tom přesném okamžiku, v té jediné vteřině, se jejich osudy navždy propojily. Jakmile drahé vozidlo odjelo do dálky a zanechalo za sebou šmouhu rozstříknuté vody na chodníku, Fernanda Santos zůstala stát naprosto nehybně ještě několik dlouhých vteřin, snažíc se znovu nadechnout normálně. Déšť už nepadal tak silně jako předtím, ale vytrvalý vítr dál pronikal jejím promočeným oblečením. Celé tělo se jí třáslo, a to nejen zimou, ale i kvůli silnému adrenalinu, který jí stále proudil hrudí. Zhluboka se nadechla a rozhlédla se kolem. Lidé už se znovu vraceli ke svým každodenním činnostem, jako by se vůbec nic důležitého nestalo. Jako by starší žena, která se bezmocně zhroutila uprostřed ulice, byla jen další bezvýznamný detail městské scenérie. Jakoby její záchrana z té situace nebyla obrovským, hluboce smysluplným a nesmírně lidským činem. Fernanda pocítila tíhu na srdci a přesto v ní zároveň vyvstával zvláštní vnitřní klid. Plně si uvědomovala, že přijde o pracovní pohovor. Chápala jasně, že podobná příležitost se jí zřejmě nějaký čas znovu nenaskytne. Přesto věděla naprosto jistě, že by se rozhodla znovu úplně stejně. Pomalu a rozvážně se vydala po chodníku. Při každém kroku slyšela, jak jí boty čvachtají. Vlasy jí stále visely přilepené k obličeji. Ruce měla zcela stuhlé zimou a duši hluboce zasaženou tím,
co se právě odehrálo. Přinejmenším je teď v bezpečí, přinejmenším jsem jí mohla nějak pomoci, připomněla si v duchu. Ale pravda byla, že za těmi uklidňujícími slovy se skrýval nevyhnutelný smutek. Svět jen zřídka kdy něco vrací těm, kdo podávají pomocnou ruku. Přesto Fernanda tu svou podávala dál. Vždycky to tak dělala, bez výjimky. Zamířila k malému kavárenskému podniku, téměř ukrytému mezi dvěma stárnoucími budovami. Příjemná vůně čerstvě upečeného pečiva a nově uvařené kávy proudila ven vstupem a vytvářela pocit tepla, ještě než vstoupila dovnitř. Jemně otevřela dveře a pracovník v zástěře s květinovým vzorem se na ní okamžitě podíval. Proboha, zlato, jsi celá promočená, sedni si sem, hned ti přinesu ručník. Fernanda mu odpověděla nesmělým úsměvem. Mockrát děkuji, to byl opravdu zvláštní den. Pracovník se vrátil s ručníkem a s velkým šálkem horkého čaje. Tady máš, zahřeje tě pěkně zevnitř a vůbec nic platit nemusíš, ano? Ten nečekaný projev laskavosti Fernandu naprosto zaskočil. Obemkla šálek oběma rukama a nechala teplo pomalu pronikat do zmrzlých prstů. Nemohu vám dost poděkovat. Ani netušíte, jak moc jsem to právě teď potřebovala. Žena se mile usmála a upravila si vlasy, které měla volně spletené v neupraveném drdolu na temeni. Každý pomáháme, jak umíme, že? Nikdo z nás neví, co přinese zítřek. A tahle jednoduchá věta se v ní hluboce ozvala. Fernanda přiložila šálek k rtům a malinko upila čaje. Pak zavřela oči a hned se jí v mysli vybavil obraz Donny Conceição. Té staré ženy zhroucené v prudkém dešti, třesoucí se, úplně sama na pokraji vědomí a přesto dost zdvořilé na to, aby ji oslovila jako zlatíčko. Nebyl to jen jediný okamžik v čase. Byla to silná připomínka, odraz něčeho univerzálního. Klidně to mohla být moje vlastní matka, kdo tam ležel, mohlo to být naprosto kdokoliv. Zhluboka se nadechla a snažila se potlačit slzy, které se jí tlačily do očí. Když dopila čaj, pomalu vstala a přešla k pultu. Co dlužím? Zeptala se. Zaměstnankyně mávla rukou. Ani na to nemysli, zlato, prostě běž a dávej na sebe pozor. Fernanda se slabě usmála a pocítila, jak se jí navzdory všemu chaosu dnešního dne vrací do srdce aspoň trochu tepla. Ale jakmile vyšla z kavárny ven, telefon jí zavibroval kvůli oznámení. Nějaké upozornění. Otevřela ho, aby se podívala. Byla to zpráva od firmy, kde měla jít na pohovor. Paní Fernando, s politováním vám oznamujeme, že kvůli vaší neúčasti na plánovaném pohovoru byla vaše žádost vyřazena z výběrového řízení. Přejeme vám hodně štěstí ve vaší další kariéře. Slova působila chladně, tvrdě a bolestivě definitivně. Pomalu a záměrně telefon zavřela a schovala ho zpět do kapsy. Den ještě zdaleka neskončil a zdálo se, že každou minutou bude těžší. I přesto Fernanda zvedla bradu, zhluboka se nadechla a pokračovala dál po vlhkých městských ulicích. Mimochodem, odkud přesně se na toto díváš? Naprosto miluju zjišťovat, jak daleko se mé příběhy dostanou. Napiš mi to prosím dolů do komentářů. Nacházíš se v Brazílii? Sleduješ mě z nějaké jiné země? Ve kterém městě právě jsi? A nezapomeň prosím kliknout na tlačítko, to se mi líbí, přihlásit se k odběru tohoto kanálu a sdílet tento příběh s ostatními. Taková podpora nám neuvěřitelně pomáhá růst a inspiruje mě k vytváření dalších nových a zajímavých příběhů pro vás všechny. Fernanda si schovala telefon a upravila si tašku na rameni. Ulice začínaly pomalu osychat, ale obloha nad hlavou zůstávala těžká a hrozivě zatažená. Celý den jakoby se nedokázal rozhodnout, přesně jako její nejistá budoucnost. Najednou jí telefon opět zavibroval.
Připadalo jí to zvláštní. Nikdy jí v tuto denní dobu nikdo nevolal. Neměla žádné blízké příbuzné, žádné přátele, kteří by byli snadno dostupní. Nikdo, kdo by si právě teď vzpomněl, že jí má zavolat. Přijala hovor se zmateným výrazem na tváři. Halo? Na druhém konci se ozval mužský hlas, sebejistý a naléhavý, s neklamnou dávkou naléhavosti, kterou bylo těžké přehlédnout. Mluvím s Fernandou Santosovou, tady Ricardo Mendes. Zastavila se přímo na chodníku. Já? Ano, to jsem já. Musím s vámi mluvit, kde se právě nacházíte. Její srdce okamžitě začalo bušit rychleji. A poprvé za celý ten těžký den se osud obrátil v její prospěch. Ne aby potrestal, ale aby přinesl změnu. Fernanda se zarazila uprostřed chodníku v okamžiku, kdy si uvědomila to jméno. Ricardo Mendes. Syn. Jeho hlas zněl pevně a rozhodně, ale pod povrchem se skrývalo ještě něco jiného. Něco, co Fernanda nedokázala přesně pojmenovat, ale okamžitě to poznala. Byla to zoufalost pečlivě potlačená. Pane? Ricard? Zopakovala jeho jméno a stále se snažila pochopit, co se děje. Ano, správně. Vy jste ta žena, která dnes ráno pomohla mé matce, je to tak? Zdálo se, že jde při hovoru po ulici. Slyšela vítr kolem mikrofonu, rychlé kroky, dveře, které se otevíraly. Ano, to jsem já. Na chvíli bylo na druhém konci ticho. Ten druh ticha, kdy někdo polkne, než najde odvahu pokračovat. Opravdu s vámi potřebuji mluvit osobně. Můžete mi říct, kde se teď nacházíte? Fernanda se pečlivě rozhlédla kolem sebe. Ulice byla stále vlhká, auta projížděla poměrně rychle, ve vzduchu byl cítit typický pach vlhké zeminy. Hlava jí ještě stále třeštila z vyčerpávajícího dne. Jsem někde poblíž ulice Bresser, ve čtvrti Brás. Už jsem na cestě do té oblasti. Mohla byste tam na mě chvilku počkat? Je to opravdu důležité. Způsob, jakým vyslovil slovo důležité, jí sevřel žaludek úzkostí. Byl to matoucí pocit napětí a intenzivní zvědavosti zároveň. Dobře, odpověděla váhavě. Když hovor ukončila, zůstala chvíli nehybně stát, pomalu a zhluboka dýchala a snažila se pochopit, co se právě chystá odehrát. Čeká mě rozhovor s jejím synem, ale ví vůbec, co se stalo. Mohl by být na mě naštvaný? Myslí si, že jsem udělala něco špatně? Její srdce bušilo jako o závod. Třela si ruce o sebe, zoufale se snažila zbavit přetrvávající zimy. Neuplynulo ani 5 minut, když za rohem přijelo černé SUV. Vozidlo zpomalilo a okénko na straně spolujezdce se hladce spustilo. Objevil se elegantně oblečený muž. Měl sako bez kravaty, rukávy lehce vyhrnuté nad zápěstí, výraz napjatý a vážný, ale oči pozorné a viditelně neklidné. Byl to Ricardo. Rychle zaparkoval, otevřel dveře a dlouhými rozhodnými kroky se vydal k ní. Fernando? Přikývla. Ano, to jsem já. První, co udělal, bylo, že si ji velmi pozorně prohlédl do obličeje, jako by skutečně potřeboval poznat, kdo přesně to byl, kdo zvedl jeho matku z mokré země v tak chaotickém dni. Má matka o vás mluvila. Jeho hlas byl tichý a klidný, téměř jako úleva, která byla dlouho potlačována. Fernandu to upřímně překvapilo. Ona byla při vědomí? Když jsem ji našla, myslela jsem... Byla velmi slabá, ale vnímala okolí. S námahou polkl. Řekla mi, že se z ničeho nic objevila žena, která s ní jednala jako s rodinou. Způsobem, jakým to nikdo nikdy předtím neudělal. Fernanda sklopila pohled, cítila se nesvá a nepříjemně při takové chvále. Udělala jsem jen to, co by udělal každý slušný člověk v takové situaci. Ricardo se zhluboka nadechl a pomalu zakroutil hlavou ze strany na stranu. Ne. Spousta lidí kolem ní jen prošla, zatímco tam ležela v prudkém dešti, a nikdo z nich pro ní neudělal vůbec nic. Tento jediný fakt v sobě nesl celý vesmír nahromaděné viny.
A on si té pravdy bolestně vědom byl. Fernanda neodpověděla. Stále se dívala dolů na zem, nervózně si pohrávala s popruhem své tašky a vůbec netušila, jak by se měla chovat. Moje matka si přeje vás vidět, oznámil bez varování. Zvedla oči, viditelně zaskočená tímto zjištěním. Chce mě vidět? Ano, výslovně o to požádala. Jeho hlas přitom znatelně zjemněl. A já s vámi také potřebuji mluvit o tom, co se dnes stalo, o tom, čeho jste byla svědkem. Fernandě se žaludek stáhl nepříjemným chladem. O tom, čeho jsem byla svědkem, samozřejmě. Teď to dávalo smysl. Stav, v jakém našla Donu Conceição. Promáčenou, velmi slabou, zcela bezbranou. A její vlastní syn se na místo dostal až o několik hodin později. Chápala, co z toho vyplývá, ale rozhodla se nesoudit. Jsem ochotná tam jít, ano, odpověděla, i když stále nevěděla, kam to celé vlastně směřuje. Pokud si to skutečně přeje, odvezu vás tam osobně, prohlásil rozhodně a otevřel jí dveře od auta. Fernanda na okamžik zaváhala a pohlédla na obrovské, dokonale čisté a moderní SUV před sebou. Působilo jako z úplně jiného světa než den, který právě prožila. Já jsem úplně promočená, nechci vám zničit sedačky. Fernando, prosím, nasedněte. V jeho hlase nebyla ani stopa arogance. Fernanda se zhluboka nadechla studeného vzduchu a nastoupila. V interiéru vozu byl cítit typický pach nového koženého čalounění a drahé kolínské. Instinktivně se v sedačce stáhla, cítila se trapně kvůli svému promočenému oblečení a rozcuchaným vlasům. Ricardo si jejího nepohodlí všiml. Nemusíte si s tím vůbec dělat starosti. Chci jen pochopit všechno, co se dnes stalo s mojí matkou. Fernanda přikývla, i když v ní stále panovala nervozita. Byla ve velmi slabém stavu, pane Ricardo. Snažila se vstát, ale prostě to nedokázala. Pršelo neuvěřitelně silně. Lidé kolem ní chodili bez povšimnutí a... Její hlas náhle stichl. Ricardo na krátký okamžik zavřel oči. Zdálo se, že každé její slovo mu jehlou proniká přímo do hrudi. Měl jsem ten hovor zvednout, když mi volala, zašeptal téměř neslyšně. Fernanda na něj letmo pohlédla, chtěla jen slyšet váš hlas. Ta věta jí vyklouzla z úst naprosto spontánně. Byla přirozená, nevyumělkovaná, naprosto upřímná. A zasáhla ho silou pravdy, před kterou se celé roky snažil utéct. Ricardo sevřel volant tak pevně, až mu klouby na rukou zbělely. Volá mi pořád, zamumlal tiše, a já jí pořád slibuji, že jí zavolám zpátky. V jeho slovech byla zřetelná vina. Byla v nich bolest a hluboká lítost. A Fernanda to všechno jasně vnímala. Ale zůstala sticha. Nemusela říct vůbec nic dalšího. Ticho, které mezi nimi zavládlo, bylo nepopiratelně těžké, ale zároveň naprosto opravdové. Když konečně dorazili k budově, kde Dona Conceição dočasně pobývala, Ricardo vypnul motor a otočil se čelem k Fernandě. Až vás uvidí, bude nesmírně šťastná. A pak dodal hlasem téměř šeptajícím. A já vám chci z celého srdce poděkovat, že jste zachránila nejdůležitější osobu v mém životě. Fernanda polkla, snažíc se udržet klid. Udělala jsem jen to, co by udělal každý. Ne, Fernando, udělala jste přesně to, co jsem měl udělat já sám. A ta jediná věta měla od toho okamžiku změnit naprosto všechno. Když Fernanda vstoupila do hlavní haly budovy, okamžitě ucítila, jak jí do mokré kůže udeřil proud studeného klimatizovaného vzduchu. Prostor byl elegantní a sofistikovaný, s bledou mramorovou podlahou a lidmi spěchajícími kolem za svými povinnostmi. Ale nic z toho se nemohlo vyrovnat intenzitě toho, co zažila před několika hodinami. Zhluboka se nadechla, aby se uklidnila.
Ricardo šel vedle ní, ale jeho krok se najednou úplně změnil. Už nebyl tak sebejistý, tak rozhodný jako předtím. Každý jeho krok jako by mu bolestně připomínal, jak moc svou matku zklamal. Natáhl ruku a zmáčkl tlačítko výtahu. Kovové dveře se hladce otevřely. Oba vstoupili dovnitř, aniž by promluvili jediné slovo. Fernanda po něm nenápadně pohlédla. Ta silná aura bohatého, nedotknutelného právníka se z něj jakoby vytratila. V uzavřeném prostoru výtahu vypadal jen jako syn, který je plný viny. Výtah se rozjel vzhůru, světla s čísly pater problikávala jedno za druhým. Když dorazili do patra, kde byla jeho matka, Ricardo se na okamžik zhluboka nadechl a pak otevřel dveře jejího pokoje. Mami, zavolal hlasem, ve kterém se mísila něha s obavami. Starší žena seděla v měkkém, pohodlném křesle. Přes nohy měla lehkou deku, vlasy ještě lehce vlhké, úzká ramena schrbená dopředu. Její pleť byla hluboce vrásčitá, ale oči jí zazářily hned, jak spatřila Fernandu. Zlatíčko moje, řekla Dona Conceicao vřele a natáhla k ní ruku jemným, oslabeným gestem. To Fernandu naprosto zaskočilo. Zlatíčko? Položila si dlaň na hruď, dojatá jejím přivítáním. Pomalu a opatrně k ní přistoupila. Vy si mě opravdu pamatujete? Jak bych na tebe mohla zapomenout? Zachránila si mě z toho strašného deště jako anděl, kterého poslalo samo nebe. Její hlas byl jemný a tichý, ale měl v sobě sílu, která Ricarda donutila polknout, zatímco vše pozoroval z druhé strany místnosti. Fernanda si klekla vedle staré ženy. Byla jste v hrozném stavu. Opravdu jste mě vyděsila. Dona Conceicao vzala její ruku mezi své, něžně jí sevřela. Jediné, co mě udrželo při vědomí, byla tvoje teplá ruka, která mě držela. Na chvíli zavřela oči. Už velmi dlouho jsem necítila tak upřímnou náklonnost od kohokoliv. Ricardo odvrátil tvář, čelist pevně sevřenou napětím. Fernanda si jeho reakce jasně všimla. Nesl v sobě obrovskou tíhu. Snažila se situaci odlehčit a obrátila se na Ricarda, ale Dona Conceicao si povzdechla. A teď se o mě bojíš, je to tak? Otočila hlavu a podívala se přímo na svého syna. Ale kdykoliv ti zavolám, odpovíš jen: zavolám ti za chvíli, mami. A ta chvíle nikdy nepřijde. Ricardo pevně zavřel oči, jako by ta slova byla příliš těžká na to, aby je unesl. Mami, prosím, nedělej to. Nedělat co přesně, Ricarde? Její hlas zesílil navzdory zjevné fyzické slabosti. Celý svůj život jsem byla sama. Sama, když jsem tě vychovávala jako svobodná matka. Sama, když tvůj otec zemřel a sama až do dnešního dne. Její pohled spočinul na Fernandě, dokud tahle mladá žena nevstoupila do mého života. Fernandě se v hrudi sevřelo. Netušila, že se v tomto okamžiku stane tak důležitou osobou. Dono Conceicao, udělala jsem jen to, co by udělal každý člověk v takové situaci. Ne, zlatíčko, ani tvůj vlastní syn neudělal tolik. Ricardo si drsně promnul obličej. Snažil se potlačit vinu, která z něj sálala na všechny strany. Mami, udělal jsem strašnou chybu, vím to, uvědomuju si to. Ale potřebuju, abys pochopila, že moje kariéra... Tvoje kariéra pro tebe vždy byla důležitější než já, Ricarde. Vždycky to tak bylo. Zhluboka se nadechla. Bylo vidět, že jí to stálo úsilí. A nezlobím se na tebe, že se stal úspěšným a váženým člověkem. Ale hrozně mě bolí pomyšlení, že jsem se pro tebe stala jen blednoucí vzpomínkou. Ticho, které následovalo, bylo k nevydržení. Husté a dusivé. Fernanda vůbec nevěděla, co má dělat s rukama, ale Dona Conceicao ještě nedomluvila. Její hlas se třásl potlačovanými emocemi. Vždycky jsem chtěla jen jedno, aby ses na mě podíval tak, jak jsem se já celý život dívala na tebe.
Ty jsi můj chlapec. I teď, když ti je 55, jsi pořád můj malý chlapec. A dnes byl téměř posledním dnem života tvé matky na této zemi a ty si vůbec netušil, kde jsem. Ricardo se zhroutil do nejbližší židle a zabořil tvář do dlaní. Já vím, že jsem tě úplně zklamal. Jeho hlas zněl chraplavě a unaveně. A když si mi přestala brát telefon, přepadla mě panika. Zvedl oči a podíval se na Fernandu. V jeho tváři byl vidět syrový, nezastíraný cit. Až do chvíle, kdy to byla ona, kdo odpověděl na volání o pomoc. Polkl s velkými obtížemi. Kdyby nebylo tebe, moje matka by možná zemřela úplně sama na té studené ulici. Fernanda odvrátila pohled, přemožená vlastními emocemi. Nikdy by jí nenapadlo, že její prostý čin laskavosti může mít tak hluboký význam. Dona Conceição znovu natáhla ruku a dotkla se její dlaně. Odkud jsi přesně přišla, Fernando? Kdo tě naučil mít tak krásné srdce? Jemně si povzdechla. Moje matka mi vždycky říkala, dcerko, pomáhat druhým tě nic nestojí a někdy právě ten malý čin znamená pro někoho úplně všechno. Tvář staré ženy se rozzářila úsměvem plným hluboké a opravdové náklonnosti. Tvoje maminka tě vychovala výjimečně dobře a jsem jí navždy vděčná, že tě dnes poslala přímo do mé cesty. Ricardo se pomalu zvedl, jako člověk, který nese na bedrech velké rozhodnutí. Fernando, je něco důležitého, co ti musím říct. Obrátila k němu svou pozornost. Zhluboka a klidně se nadechl. Chci napravit to, v čem jsem selhal, nejen vůči své matce, ale i vůči tobě. Kvůli té situaci si dnes přišla o cennou příležitost. A já ti chci nabídnout něco mnohem lepšího. Fernandě se rozšířily oči překvapením. Co tím přesně myslíte? Ricardo udělal krok blíž, aby zkrátil vzdálenost mezi nimi. Chci ti nabídnout místo, skutečné, oficiální pracovní místo, se všemi výhodami, spravedlivým a konkurenceschopným platem. A tohle rozhodně nenabízím z lítosti, Fernando, je to proto, že v sobě máš něco, co se za žádné peníze nedá koupit. Fernanda se najednou nedokázala ani nadechnout. Dona Conceição se rozžářila mateřským úsměvem, tím druhem hrdého úsměvu, který žádná matka nikdy nedokáže skrýt. A právě tak se začal psát zlomový okamžik tohoto příběhu. Zrozený z odpuštění, odhalení a první jiskry skutečné proměny. Fernandě trvalo několik dlouhých vteřin, než plně pochopila, co jí Ricardo právě navrhl. Práci, právě teď, nabízenou jí osobně. Celý svět jakoby v té tiché místnosti na okamžik zcela stuhl. Mě? Dokázala se zeptat sotva slyšitelným hlasem. Opravdovou práci? Pracovat po vašem boku? Ricardo přikývl s naprostým přesvědčením. Ano, pracovat po mém boku. Způsob, jakým ta slova pronesl, nedával žádný prostor pro pochybnosti. Jasně o tom předem přemýšlel. Už se rozhodl. Byl pevně odhodlaný. Fernanda se zhluboka nadechla, srdce jí bušilo jako o závod. Ale proč byste to udělal? Ricardo přešel k oknu, jako by potřeboval pohlédnout na to rozlehlé město, které pomáhal budovat a kterého zároveň vzdálilo od vlastní matky. Protože právě dnes jsem pochopil, že žádný profesní úspěch nemá cenu, pokud kvůli němu ztratíme ty, na kterých nám doopravdy záleží. Otočil se zpět k Fernandě. Až si to ty, kdo mi pomohl tu pravdu konečně pochopit. Dona Conceição jemně položila ruku na tu její. Zlatíčko, prosím, přijmi jeho nabídku. Můj syn v životě udělal spoustu chyb. Ale když jednou udělá něco správně, udělá to opravdu dobře. Ricardo se tiše, bolestně zasmál. Plně si uvědomoval pravdivost těch slov. Fernanda se znovu nadechla.
Hlava se jí točila, zmeškala pracovní pohovor, celý den byla promočená a úplně vyčerpaná. A teď z ničeho nic tahle nečekaná nabídka. A co by ta práce přesně obnášela, zeptala se, snažíc se získat jasnější představu. Byla bys pečovatelkou a společnicí mé matky, odpověděl bez zaváhání. Péče o domácnost, vaření, doprovod na schůzky a hlavně být s ní, když potřebuje společnost. A občas bys mohla pomoci i mně s osobní organizací. Není to běžná pozice, ale vyžaduje přesně to, co si už ukázala. Soucit a opravdové lidské teplo. Zadíval se na Donu Concheição s tak upřímnou lítostí ve tváři, že to jakoby na okamžik zastavilo vzduch v místnosti. Už ji nikdy nenechám samotnou. Starší žena se vřele usmála. Po mnoha letech se poprvé cítila opravdu hrdá. Fernanda sklopila zrak, dojatá. Vždycky toužila po skutečné příležitosti, nikdy ne po charitě. A právě teď cítila, že to, co jí nabízeli, nevycházelo z lítosti. Bylo to opravdové uznání její hodnoty. Ale než stihla cokoliv odpovědět, Dona Concheição udělala gesto, které je oba zastavilo. Musím něco říct. Hned teď. Ricardo se posadil do křesla vedle ní v obličeji patrné obavy. Začal přicházet brzy ráno a přinášel s sebou čerstvě uvařenou horkou kávu. Věnoval čas tomu, aby pečlivě upravil deku zakrývající její nohy. Posadil se vedle ní a pozorně naslouchal starým rodinným příběhům, na které si už stěží vzpomínal. A co Fernanda? Fernanda se stala nepostradatelným pojítkem, které udržovalo chod celé domácnosti. Projevovala stálou laskavost, neochvějnou pozornost a výjimečné organizační schopnosti. Zapamatovala si přesné časy podávání léků, oblíbené chvíle na čaj i konkrétní hodiny, kdy byla Dona Concheição nejzranitelnější po citové stránce. Ale zároveň měla i přirozený cit pro to, kdy se má stáhnout a dát prostor matce a synovi, aby mohli znovu budovat své narušené pouto. Sledovat, jak se ten vztah postupně navrací k životu, bylo skutečně nádherné. Třetí den v nové práci přišla Fernanda s úplně novou šálou určenou pro starší ženu. Koupila jsem ji včera, myslela jsem, že ti bude moc slušet, řekla s jednoduchým a upřímným úsměvem. Dona Concheição si ten promyšlený dar pevně přitiskla k hrudi, zjevně dojatá. Nikdo mi nedal takový dárek od doby, co byl můj manžel ještě naživu. Ten okamžik znamenal mnohem víc než jen vděčnost. Byl to začátek skutečného uzdravení. Ricardo sledoval celý výjev z druhého konce místnosti, v očích se mu leskly nevyplakané slzy. Poprvé v životě jakoby opravdu viděl svou matku. Ne jako břemeno, ani jako dávnou vzpomínku, ale jako živou lidskou bytost. Jako někoho, kdo má svůj vlastní příběh, své vlastní pocity, svou vlastní zranitelnost, kterou on sám po tolik let ignoroval. Jedno odpoledne, když Fernanda stála u dřezu a myla nádobí, zatímco Dona Concheição klidně odpočívala ve svém pokoji, Ricardo se postavil k oknu a zahleděl se dolů na rozlehlé město São Paulo. Celé město pulzovalo energií, neustálé troubení aut, věžáky mířící k nebi, nespočet světel blikajících na všechny strany. A poprvé po mnoha letech se cítil skutečně malý a pokorný tváří v tvář tomu všemu. Fernanda si všimla jeho zamyšlené nálady. Je s tebou všechno v pořádku? Zeptala se jemně. Otočil se k ní a unaveně se usmál. Postupně se učím, jak být v pořádku. Několik chvil stáli vedle sebe v tichém a klidném mlčení. Fernando! Nadechl se zhluboka, než pokračoval. Nikdy ti nebudu schopen plně oplatit všechno, co jsi pro moji matku udělala. Ale jsem odhodlaný najít smysluplné způsoby, jak ti svou vděčnost vyjádřit. Odpověděla skromným a plachým úsměvem. Nic z toho jsem nedělala s očekáváním, že za to něco dostanu. To naprosto chápu,
přerušil ji dřív, než mohla pokračovat. A právě to dává tvým činům ještě větší hodnotu. Později toho večera, když byt konečně stichl a vše se uklidnilo, tiše vstoupil Ricardo do ložnice své matky. Odpočívala klidně ve spánku. Její dech byl měkký a pravidelný. Zvrásněná ruka spočívala jemně na hrudi a poprvé po mnoha měsících už nevypadala osaměle a izolovaně. Posadil se do křesla vedle její postele. Odpusť mi, mami, zašeptal sotva slyšitelně. Odpusť mi všechny ty narozeniny, na které jsem nepřišel. Všechny ty neděle, kdy jsem se ani neobtěžoval zastavit. Všechny ty chvíle, kdy jsi mi volala a já jsem hovor jednoduše položil. Oči se mu zalily slzami. Byl jsem příliš dlouho nepřítomným synem, ale slibuji ti, že ode dneška budu vždy přítomen. Starší žena pomalu otevřela oči. Slyšela každé jedno slovo, které pronesl. Čekala jsem na tenhle okamžik strašně dlouho, můj synu. Zvedla chvějící se ruku a jemně se dotkla jeho tváře. A to čekání za to stálo. Ricardo políbil její ruku s hlubokou úctou, s přemáhající láskou a s velkou lítostí nad vším promarněným časem. O několik týdnů později byla Fernanda už zcela součástí každodenního rytmu domácnosti. A její role se posunula daleko za rámec obyčejné zaměstnankyně. Stala se něčím, co bylo neuvěřitelně blízko rodině. Doprovázela Donu Conceição na všechny lékařské prohlídky, připravovala oblíbená jídla, sdílela s ní cenné staré recepty a trpělivě jí pomáhala v okamžicích drobných zmatků z pamětí. A plnila ještě jednu důležitou roli, byla mostem spojujícím matku a syna přes roky odloučení. Jednoho dne, když Fernanda pečlivě aranžovala čerstvé květiny do vázy na jídelním stole, zaslechla, jak na ní Dona Conceição volá: Fernando, můžeš prosím na chvilku přijít? Přistoupila k pohovce, kde starší žena seděla a držela v rukou něco opatrně složeného. Tohle je pro tebe, podala jí jednoduchou obálku. Považuj to za můj výraz vděčnosti. Za ten den, kdy si mě zvedla z té studené ulice a tím mi vrátila mého syna. Fernanda opatrně otevřela obálku. To, co našla uvnitř, ji naprosto zaskočilo. Byla to vybledlá stará fotografie. Na snímku byl malý Ricardo, pohodlně usazený na klíně své matky, oba se zářivě usmívali před skromným domem, kde kdysi spolu žili. Na zadní straně bylo ručně napsáno: Děkuji, že jsi mému synovi připomněla, kým jsem vždy byla. Fernandě se bolestivě stáhlo srdce dojetím. Dono Conceição, opravdu nenacházím ta správná slova, jak popsat, co právě cítím. Starší žena jí jemně stiskla ruku. Děvče, toho deštivého dne jsi zachránila 2 životy. Zachránila si ten můj a taky ten jeho. Fernanda se rozplakala, slzy jí tiše stékaly po tvářích. Ricardo přistoupil a viděl je tam sedět spolu, svou milovanou matku a výjimečnou ženu, která změnila úplně všechno. Na tváři se mu rozlil úsměv. Myslím, že teď konečně máme všechno, co nám tak dlouho chybělo, že? Řekl s lehkým tónem. Dona Conceição přikývla. Ano, máme, protože láska nikdy nepřichází příliš pozdě. A možná právě to je ta nejcennější lekce, kterou nám tento příběh chtěl sdělit. Nikdo z nás není skutečně připraven přijít o ty, které miluje nejvíce. Ale někdy je ztrácíme pomalu, kousek po kousku, den za dnem, jen tím, že přestaneme být přítomní v jejich životech. Pokud existuje někdo, koho milujete a kdo možná už dlouho čeká na telefonát, na návštěvu, na jednoduchou zprávu, jak se máš, prosím, neodkládejte to na zítřek. Nečekejte, až si život přijde pro to, co mu dlužíte. Láska vyžaduje přítomnost, ne dokonalost. A než půjdete dál, mám na vás jednu prosbu. Prosím, přihlaste se k odběru tohoto kanálu. Klikněte na tlačítko To se mi líbí u tohoto videa.
Sdílejte tento příběh s někým, kdo právě dnes potřebuje slyšet tato slova. Vaše podpora má obrovský význam pro náš další růst a dodává mi sílu vytvářet pro vás nové a silné příběhy. Ze srdce vám děkuji, že jste zůstali se mnou až do samotného konce a upřímně doufám, že se tento příběh dotkl vašeho srdce tak hluboce, jako se dotkl mého při jeho tvorbě. Do příště. A kéž Bůh požehná vašemu životu i celé vaší rodině.